Narodil se 25. října 1989, vyrůstal v Albrechticích v Jizerských horách. Chtěl být hokejistou, jako malý hrál za Spartu a pak za Slávy. Z ledu se dostal na lyže. Když poprvé spadl ve snowparku na bedně, tak se zařekl, že už do něj nikdy nevleze. I přesto se pro něj lyžování stalo životním posláním. Díky němu musel obětovat studium sportovního managementu v Liberci. Aby měl peníze, tak dělal v létě na střechách. Většinu času pak trávil v zahraničí trénováním a objížděním světových pohárů, kde se pravidelně umísťoval mezi top 30 světovými jezdci. Naše pozvání do pořadu host dne tentokrát přijala reprezentant České republiky ve freestyleovém lyžování v disciplíně slopestyle a také Big Air. A hlavně první Čech, který nás v těchto disciplínách reprezentoval před 4 lety na olympiádě v Soči. Marek Skála, ahoj. Ahoj, Robine. Máro, fakt byly ty první začátky na lyžích tak složité, že si dokonce v jednom rozhovoru někde řekl, co je to za hloupý sport? Jo, je to tak. Já jsem měl čerstvě nabroušený obřečky tenkrát a můj brácha už jezdil ve snowparku, tak jsem to šel zkusit s ním, ale byl jsem na rail, který byl prostě rezavej a já jsem měl čerstvě nabroušený obřečky, hned se mi to seklo a dal jsem si docela slušně na hubu. Kdyby se dneska s odstupem času třeba mohl měnit, vyměnil by si zpátky lyže za brusle? To nevím, jako oboje má něco, ale asi spíš ne, protože na těch lyžích seš zase furt v přírodě a na horách a když hraješ hokej, tak seš furt zavřený na zimáku. No. To je pravda, všechno má něco. V kolika letech třeba musí člověk opravdu začít s freestyleovým lyžováním, aby z něho něco bylo? No tak já, když jsem začínal, tak mi bylo 16 a v 16 jsem se učil první 360, což už dneska by určitě nestačilo, protože dneska jsou ty jezdci kolem 17-18 let nejlepší na světě a začínají fakt od malička jako s jinýma vrcholovýma sportama, třeba ve fotbalu nebo v hokeji, když začínají od mala. No. Takže s lyžema je to samý už v dnešní době. A dají se ty triky vůbec jako naučit, když tomu člověk nemá talent a potenciál? Dá se to vydřít? Já myslím, že jo, protože já jsem ze začátku rozhodně žádný talent neměl a byl jsem popravdě dost marnej a do dneška třeba na trampolíně toho moc jako neumím. A zaznám spoustu lidí, kteří jsou hodně dobrý na trampolíně a mají takový gymnastický vlohy, ale na lyžích zase neumějí nic. No, takže já myslím, že to je spíš jenom o tom být co nejvíc na těch lyžích a trénovat, co to jde na lyžích. Já jsem říkal v úvodu, že ty si kvůli tomu dokonce opustil studium. Dá se tím jako kluk potom uživit? No, jako v České republice je to hodně složitý a člověk musí se probojovat do různých mezinárodních týmů. Ale dá se to, ale jako není to tak, že by si člověk postavil barák a podobně. Je to, že vyžije, může celý rok cestovat, dělat, co ho baví a třeba mu něco po sezóně zbyde. Takže kdybychom se třeba bavili normálně konkrétně v číslech, dejme tomu jako mladý kluk, odejdu ze školy, teď se mě ujme asi nějaký sponzor, když mám ten talent. No. A kolik mi dává měsíčně, abych mohl dělat to, co mě baví a abych mohl normálně existovat? To je jako právě dost specifický, protože v Čechách si jako hodně sponzorů představuje, že ti dají třeba tričko a že ty za to tričko jako objezdíš různý závody a budeš furt mít na sobě to jejich tričko, ale takhle to samozřejmě nefunguje, ale jako když máš už ty lepší sponzory, tak se pohybuješ v řádech jako 100 tisíců na tu sezónu. No. Nechodí ti to většinou měsíčně, ale prostě ti pošlou budget a ty si s ním hospodaři jak chceš. No. Mm-hmm. Tu nálepku prvního Čecha, který nás 4 roky zpátky reprezentoval na olympiádě v Soči, už nikdy nikdo neodpáře. Pojďme se tam vrátit, jaký to byl pocit. Tak bylo to super a poslední dobou jako teprve začínám doceňovat to, že jsem tam byl a že jsem měl tu příležitost. Tenkrát jsem byl takovej, že jsem furt jezdil hodně závodů za sebou, bylo to takový hektický. Pak jsem najednou byl na olympiádě a v podstatě jsem to ani nestihl nějak vstřebat a už jsem najednou zase byl po olympiádě a teďka, jak je po 4 letech další olympiáda, tak teprve až teď si to uvědomu, jaký to je vlastně tam nebejt. A podle mě to musí být strašná nervozita, když stojíš na tom kopci, teď koukáš na ty překážky, na ty Big Airy, které jsou podle mě, a to se dívám okem normálního smrtelníka, velké jako panelák. Na co ten člověk myslí tam nahoře, když slyší svoje jméno? Marek Skála a teď jedeš napříč tomu všemu. Myslíš na to, že nesmíš spadnout, no? To bylo to, na co si myslel tu chvíli. Jo, já jsem z toho byl popravdě docela ve stresu. Celý týden, co jsme měli tréninky, tak mi nějak vůbec neseděli
neseděly ty triky, co jsem chtěl dávat. Jako trať byla super, byla teda obrovská, ale byla super, měli jsme i dobrý počasí, ale já jsem si tam na to nemohl zvyknout a právě nedávno jsem někam dával rozhovor, tak se mě ptali, co bych změnil na tom, kdybych tam mohl jít znova, tak jsem říkal, že bych si to víc užil, že tam jsem byl fakt úplně ve stresu z toho, že nesmím spadnout a pokazit tu jízdu. Je to asi dost o hlavě, ne? Protože v hlavě to musíš mít naprosto v pohodě a srovnané a zároveň bez hlavy jít do toho asi, ne? No, nesmíš řešit věci okolo, musíš se soustředit jenom na to, ale zároveň, když se spustíš na tu trať, tak já nevím, jak to popsat, to je, jak když máš najednou úplně prázdno v hlavě a nevnímáš nic jiného, než prostě, že jedeš na ten skok a jestli máš správnou rychlost, jestli ti moc nefouká a že teď se musíš odrazit, prostě úplně vyplo, jenom se soustředíš na to. Ty, já jsem se teď empaticky trošku napojil, mám z toho husinu. Ty jsi byl 26. tehdy? 23. 23. pardon. Byl jsi spokojený s tím umístěním? Tak byl jsem spokojený, protože já jsem tam neměl jako nějaký medailový ambice a jak říkám, já jsem se tam celý týden v tréninku docela trápil, takže ve finále jsem byl rád, že jsem jako tu jízdu dojel podle svých představ a že jsem nespadl, protože jsem jediný můj cíl bylo nespadnout a nebejt poslední, abych tam neudělal ostudu. No. Mm-hmm. Tehdy vlastně na třetím místě se umístil Američan Nick Gepper, který letos vlastně na olympiádě v Pyeongchangu získal stříbro. Sledoval jsi to? Sledoval jsem to a byl jsem teda překvapený, že se letos umístil, protože on měl, jestli jsi to neviděl, tak on měl docela problémy potom s alkoholem po Soči, takže docela vypad na chvíli, tak na rok, na dva z toho závodního kolotoče nebylo vůbec o něm slyšet a až teď jsem zjistil, že měl jako dost problémy s alkoholem. Tak to asi oslaboval tehdy, ne? Hodně tvrdě oslaboval. Kam se podle tebe posunuli za 4 roky ty triky? No ten level je jako hodně větší, než to bylo, když jsem jezdil já. Že já třeba, když jsem jel, tak jsem dával 900 do 900 do double corku o 1080 nebo 1260 někdy, ale prostě víceméně, když to řeknu takhle, tak mi stačil jeden double cork, ale dneska, když člověk nedá 3 ty double corky v jízdě, tak už nepostoupí jako ani do finále, ani neudělá žádný ty výsledky. Hmm. Já jsem neřekl docela zásadní věc, ty jsi byl zraněný, to tě vyřadilo asi na 2 roky, co ti bylo? No, já jsem nejdřív ve špindlu jsem přeletěl skok úplně až dolů, prostě do baru jsem letěl vypadalo to, že to bude v pohodě, trochu mě bolela noha, pak jsem byl na 2 týdny ještě jezdit v Itálii a tam to nějak už jsem dodělal asi úplně. A furt nemohl někdo půl roku přijít na to, co s tou nohou mám. Pak teda se do toho podívali a měl jsem, když to tak shrnu, protože to je prostě na 2 roky záležitost, takže jsem měl prasklej meniskus, utržený křížovej váz a ještě jsem tam měl problémy s lýtkovým svalem, který se mi furt opakovali, takže tím se furt jako natahovala ta doba té regenerace. A prostě to bylo takový zapeklitý. No. A myslíš, že kdyby se to nestalo tehdy, že by se zkusil kvalifikovat na letošní olympiádu? No, tak asi bych to zkusil, ale abych byl realista, tak si myslím, že bych to stejně jako asi nedopadlo, protože ta úroveň šla fakt obrovsky nahoru a ty podmínky, co my tady máme, jak tréninkový, tak finanční, tak to není dostačující na to, aby člověk si to jako vydřel. To už bylo předtím, když to řeknu takhle, tak štěstí, že jsem se tam jako kvalifikoval. Hmm. No, gratulace stejně obrovská. Co teď teda aktuálně dělá Mára Skála? No, teďka dělám trenéra lyžování v areálu Freestyle Kolbenka a tak různě, co se namane, no. Říká Marek Skála, bývalý reprezentant České republiky ve freestyleovém lyžování. Já tě můžu, Máro, jakožto trenéra jenom doporučit vlastně ve Freestyle Kolbence na Praze 9, protože jsem tam sám byl a naučil jsem se 540 do molitanu. S tím bych asi na olympiádu neprošel, viď? Takže už asi ne. ale můžeš to zkusit. Ale stejně díky moc a hlavně díky za návštěvu. No a já ti přeju to nejdůležitější. A co potřebuješ, to je zdraví, abys mohl vůbec dělat to, co tě baví, a to je zase lyžování. Jo? Tak díky moc za návštěvu a vy se ještě podívejte, co Marek Skála umí na lyžích. Mějte se hezky a my se budeme těšit zase příště u pořadu Hozné na viděnou.